Prosím, přejete si? Dobrý, jsem Francis Renu a už jsem vám i dodával dokumenty. Nechte mě se podívat. Jsem tady pozdě, určitě jsem tady pozdě. Zdravím, pane, já už jsem sem donášela dokumenty. Máte je někde tady? Ne, já se tady ucházím o práci stejně jako ty. Cože? A proč? Jenom tak mezi náma. Dobře to tady platí. No právě, já vím. Mám dobré zprávy, našla jsem to. Jsou tu dva dokumenty. No výborně, určitě patří mně. Francis Reno a Dolce. Ano. To jako budeme pracovat my oba? To já nevím, o tom už rozhoduje paní Henryová. A tohle je Emily, zavede vás do vašich pokojů. Promiňte, nechci hned rejpat, ale my budeme mít pokoj spolu? Ano, je s tím nějaký problém? Kriste, pane, uklidni se, ani se mě nepoznala a už mě nenávidíš. Ne, ne, promiň, nic proti tobě nemám. Jenom jsem nervózní. Fakt hodně. To je v poho, zvládnem to. No dobrá, tady máte klíče a mimochodem Emily vás bude vyučovat společenské vědy a věci okolo zaměstnanců. Vítejte, tohle je váš pokoj. Hezky. Potraviny i koupelnu máte zajištěnou. Jediné, co si budete muset přinést, jsou vaše osobní věci, což vám asi nemusím říkat. No jasně. Dobrá. Pokud byste cokoliv potřebovali, běžte rovnou za paní Henryovou, neboli za paní Ludmilou. To bude ode mě vše. A vy jste Emily? Přesně tak, ale mě nebudete potřebovat. Tak, prozatím naschle. Člověk nikdy neví. Tak, konečně jste tu. Vím zcela jistě, že byste rádi slyšeli něco o historii tohoto domu. No, jasně, proč ne? Tak, čas vypršel, můžete mi odevzdávat vaše práce. Jo, já tam fakt skoro nic nemám. Příště to určitě zvládneš líp. No, budu muset. Položte mi je sem na stůl, zítra se dozvíte výsledky. Omlouvám se za přerušení, Emily. Nevadí. No, výborně. Zdravím vás, jsem Ludmila Henryová, paní tohoto domu. Zdravím, mé jméno je Dolce. Vlastně příjmení nemám, nemám rodinu. Já jsem Francis Reno, z jihu. Z jihu? Opravdu? Je to momentálně teď dost nebezpečná zóna, no ne? Za ten rok se hodně věcí uklidnilo a teď už to vypadá dobře. Navíc náš vládce je velmi úspěšný. Jistě. Takže Francis a Dolce. No každopádně přeji vám hezký pobyt a hlavně vítám vás. Díky, je to pro nás čest. Ale nyní už vám nebudu narušovat hodinu. Emily, naschle. Naschle. Dobrá tedy, pokračujeme dál. Promiňte, nechtěl jsem vás vyrušit od jídla. Chci jenom říct, že střední Pilna je nádherná a váš dům obzvlášť. Počkejte, dejte mi minutu, než to oběhnu. Co je tohle? Se poserete z toho názvu. Je to bobulka bobulkovitá. To je super. Tak, Pliané jsou známí především svým smyslem pro exotiku. A tohle není výjimka. Jak to chutná? Je to vlastně vcelku dobrý, ale nejeste toho moc, otrávilo by vás to. Dobroš, dík za info. Už půjdu. Francisi. Upečte mi stol koláč. Prosím.
Jasen, žádný problém. Slečno Emily, jste tu? Francisi, potřebujete něco? Vlastně ne. Promiňte. Počkejte, nemusíte odcházet. Nechtěla jsem vás vyděsit. Tohle je moje dcera, Papillon. Vím, že je to lehce neobvyklé si sem vodit dítě, ale já ji nemám kam dát. Vždyť se nic neděje. Jistě, jen to neříkejte Ludmile, tedy paní Henryové. Ne, to by mě ani nenapadlo. No dobrá, já... Nemusíte být vůbec nervózní, teď všechno je v pořádku. Vaší dceři tu vlastně nic nehrozí. Víte, pane, bohužel lehce hrozí. Co se děje? Já o tom nemohu mluvit. I stěny tu mají uši. Ale děkuji vám, že to neřeknete. Vážně. No, žádný problém. Dolče, proč jsi tak smutná? Víš, drahá, teď už jsi součástí naší rodiny. Můžeš mi cokoliv říct. Vidím, že se trápíš. Součástí vaší rodiny? Přesně tak, drahá. Copak ty si něco takového nepřeješ? Být součástí jedné velké rodiny, co tě miluje? Ano, já žádnou rodinu nemám. To je fakt. Jenomže nechci... Nechci se mezi vás splést. Přesně o to mi jde. Jakmile jsi řekla, že nemáš příjmení, promiň, bylo mi do pláče z toho, že vlastně nemáš rodinu. Proto ti tohle nabízím já. Dobrá, a bude to samé platit i pro Francise? Uvidíme, drahá, ale vypadá to, že ano. Tak děkuji, hádám. Děkuji. Ale prosím tě, nemusíš děkovat. Já už prostě nemůžu. Musím ti to říct. Je fér, abys to věděl. Dobře, dobře. Co se děje? Jde o Ludmilu. Je to... Takovej podivnej člověk. Nabídla mi, jestli náhodou nechci bejt v jejich rodině. Co? Jo, řekla mi přímo tohle. Nevím, jak to myslela. Je fakt podivná. Co ti ještě řekla? Říkala něco typu, je mi tě strašně líto, že nemáš příjmení a nemáš žádnou rodinu. Jenomže já nevím, jak to myslela. Nevím, jestli jako přímo myslela, že bych se přidala do jejich rodiny, nebo... Jestli je rodina nějaká sekta jejich, nebo netuším. Je to divný. Město Plia je známý svojí exotikou a podivnostma. Podivnostma? Jo, Dolče. Bavil jsem se s tou holkou, která měla zahalený ksicht. A řekla ti něco? Upřímně, ze začátku jsem se jí hrozně lek. Vyděsila mě. Ale potom jsme měli takovej nezávazný pokec a bylo to v poho. Tak možná jsem jenom paranoidní. Já se tam nemůžu vrátit. Co se vám stalo? Moje matka mě chtěla provdat za jednoho chlapa, jenomže on mě totálně zbyl. Já se tam nemůžu vrátit. To je pochopitelný. Mrzí mě, že jsem vám vtrhla takhle do bytu. A nebo ne, vlastně ani nemrzí. I stěny tady mají uši. Všechno, co řekneš, se potom obrátí proti tobě. No, jedno vám můžu říct. Tady jste v bezpečí. Teda,
Aspoň do té doby, než vás najdu. Díky. Od malička je to takhle se mnou. Věřím tomu. Co přesně vám dělají? Každý týden je to stejný. Moje matka si povolá pár chlapů, který mě v uvozovkách chtějí poznat. Vyspějí se se mnou, zaplatí mámě a ten, kdo nabídne největší částku a je nějakým způsobem dobře zajištěný, tak mě získá. Říkala jste od malička. Jak dlouho už to je? Takhle to trvá už 5 let v kuse. Mám ještě tolik otázek. Proč máte ten závoj a jak se jmenujete? Proč se vám tohle děje a proč jste ještě pořád tady? Francisi, budu už muset jít, ale děkuju. Konečně jsem se mohla po tak dlouhý době někomu svěřit. Jsem Mantis. Tak nejspíš hotovo. Dobře, jsi vážně dobrá. Ale prosím vás, vždyť je to jen úklid. No, jsem tady už nějakou dobu. A ty jsi rychlá a prostě ti to jde. Mimochodem, jsem Remzi, zapomněla jsem se vám představit. To vůbec nevadí, já jsem Dolče, ale to už jistě víte. Ano, jsem vážně ráda, že je tu zase někdo, s kým si můžu dobře popovídat. Víš, Emily to moc není. No, přišla mi lehce nespolečenská, nekomunikativní, ale možná se to změní. Bohužel tě budu muset zklamat, ale bude lepší, když si na ní vytvoříš názor sama, no ne? No, jasně. Paní Henryová mi říkala něco ve smyslu, že teď už taky patřím do rodiny. Upřímně vůbec tomu nerozumím. Je tady nějaká možnost, že jsem teď ve stejném postavení, jako je třeba její dcera? Nebo se pod názvem rodina skrývá jenom nějaká, no, netuším. Dolče, já upřímně taky netuším, jak to myslela. Ale ve stejném postavení, jako je její dcera Mantis, to určitě ne. I jakže jste řekla to její jméno? Mantis. Jméno dcery paní Henryové. Dobře, tak každopádně děkuju vám, slečno Remzi, a těším se na spolupráci s vámi. To já taky, Dolče. Myslím, že my dvě si ještě máme co říct. Kde jsi byla? Matko, velmi často na to zapomínáš, ale víš přece, že mám příšerný orientační smysl. Jednoduše jsem zabloudila v našem obrovském domě. Ovšem, a neříkala jsem ti, že nemáš chodit bez dozoru? Říkala. Tak to pro příště prosím dodrž. Pokud tě něco trápí, tak mi to můžeš říct? Pokud budu mít problém s tamtou věcí, budu mít problém i s tebou. Zase tohle? Mantis, vždyť už jsme to probírali. A přeci znáš pravidla. Hodná. Dnes v 7 přijede další muž. Mm-hmm. Tak před ním hlavně neutíkej. Nemysli si, že o tom posledním nevím. Jde tu o tvou budoucnost. Mm-hmm. Výborně. Tak buď připravena. Dolče, co tu děláte? Já se přeci starám o pokoje. A víte jistě, že právě teď máte být tady? Ano, je to moje práce. No dobrá. Počkejte, co jste tu vlastně chtěla? Já vím, že vy se nestaráte takhle o pokoje. Jediná výjimka byla to, že jste nás zavedla do našich pokojů, ale to bylo vše. Vlastně ani nic tak důležitého. No dobrá, zřejmě na vás svůj názor nezměním. Názor? No ano, bavila jsem se slečnou Remzi a říkala jsem jí, že jste celkem nekomunikativní osoba. Tak asi jsem měla pravdu. To asi ano.
Zdravím, paní Henryová, jste se vším spokojena? Zdravím, Francisi. Zatím si nemůžu stěžovat. Posaď se. Dobrý večer. Emily, to je mi ale překvapení. Netušila jsem, že přijdete. To já také ne. Smím-li se zeptat, zúčastní se této večeře i vaše dcera Mantis? Pravděpodobně ano, Francisi. Proč pak? No vidíte, už je tu. Tady moje nejvyšší poradkyně Ramsay za mě občas zodpovídá nějaké otázky. No každopádně, abych to objasnila. Na tuto večeři se dostaví ještě jeden velmi důležitý host. Promiňte za přerušení, jen má přijít ještě Dolce a měla by to také slyšet. Dolce, bože, zapomněla jsem. Omlouvám se, počkám. Omlouvám se za zdržení, to vůbec nevadí, alespoň už můžu začít mluvit. Tak tedy, dnes k nám přijde velmi důležitý host jménem Aiden. Kdysi nám dodával hodně peněz. No ano, měli jsme s ním takovou spolupráci. A teď se vrací, konečně. Zdravím. Aiden, zdravím, po tolika měsících jsi znovu tady. To je úžasné. Víte všichni, měl jsem vážně problémy se sem dostat. Ale teď, když už jsem konečně tady, tak můžu dodělat to, co jsem začal. No tak, Mantis, pozdrav. Zdravím. O můj bože, Mantis, jsi pořád stejná. Jak je to dlouho, co jsme se vlastně neviděli? Hodně dlouho, vlastně už si ani nevzpomínám. Víš, má nejmilejší, vypadá to, že to všechno vyhraju. Nechci samozřejmě znít egoisticky. Vážně? Vypadá to, že ano. Mohu se zeptat, pane Aidne, o jakou výhru jde? Výherce, můj drahý, získá tento obrovský dům. A ruku Mantis. No, výborně. Francisi, chcete k tomu snad něco říct? Vlastně ani ne, paní Henryová. Spíš mě zajímá, co je tohle za blázna. Tak už dost, Francisi. Pokud se takhle chcete chovat i nadále, můžete rovnou odejít. No jo, výborný nápad. Co to mělo být? Ach jo. Pane Aidne, velmi se vám omlouvám. Ale moje milá paní Henryová, já teď přemýšlím nad úplně jinými věcmi. Ano. Mantis. Francisi, takhle pozdě v noci bys tu neměl být. Chtěla jsem tě prostě jenom vidět. Ale nechci se dívat jenom na ten závoj. Někdy přijde a budeš mít vážně problémy. Já sám. Já vím. Už půjdu. Francis.
co ti to napadlo? Víš, jak moc mi na téhle práci záleží. Já vím. Tak proč jsi to udělal? Jsme zaměstnanci, jsme podřízený, chápeš? Já tohle snášet nebudu. Nebudu snášet to, jak se on chová k Mantis. Jo, tak takhle to je. Jako co? Ty máš prostě slabost pro tu holku. Droče, já... Vždyť je to všechno úplně jasný. Jde mi o to, že pokud vyletíš ty, tak vyletím i já. Poslouchej. Ne, ty poslouchej mě. Já jsem tvrdě dřela bez rodiny a domova, abych se sem dostala. Takže tě prosím, nech toho. Aspoň kvůli mě. Ne. Co jste řekl? Říkám ne. Nenechám si srát na hlavu. Nikdo mě nebude strapňovat. Tak si sem neměl chodit. Co pak já můžu za to, že se zamiloval do nějaký pitomý holky? Já za to nemůžu a odsírat to nebudu. Mně to je všechno jedno. Já odsud klidně odejdu. Ne, nikam nepůjdeš. A o co ti vlastně jde? Jenom, aby ses ty měla dobře. Jo, taky že jo. Nečekala jsem, že tady budeš oxidovat i ty. Vlastně ani nechápu, co tě tady tak drží. Například lidi, kteří jsou v pohodě na rozdíl od tebe. Fakt, a kdo je tak moc v pohodě? Třeba Remzi. Ta se mnou bavila dlouho a myslím, že kdybychom Ludmilu poznali a vyhověli jí, tak to není takhle špatný. Nenechám jí najímat nějaký sráče, co akorát znásilňují Mantis. Mantis, uteč. Uteč, dokud můžeš, pro boha. Prosím, Francisi, co se děje? Na nějaký řeči teď není čas. Na, vem si tohle. Jsem zima. Musíš utíct, vím, co se tady děje. Ale vždyť kam půjdu? Já vážně nemám kam jít. Já však od malička vyrůstám tady, Francisi. Mantis. Seber peníze, najdi si nějaký hotel, běž, dělej. Tak pojď se mnou. Mantis, je mi blbý tě brát k sobě do bytu, chápeš? Já tě nechci někde držet. Francis, poslouchej mě, teď je to jediná možnost. Já nemám kam jít, já venku nepřežiju. Vezmi mě k sobě, prosím, a zvládneme to spolu. Dobře, dobře. Dělej, pojď. Mantis! Francisi? Franci! Dolče! Remzi, kde je Francis? Na to samé jsem se právě chtěla zeptat já tebe. Co? Vy to nevíte? Ne. A nejhorší na tom je, že zmizela i Mantis. No to si ze mě děláte srandu. Co? Ty snad něco víš? Remzi, vím jenom to, že Francis k ní choval obrovský sympatie. Fajn, fajn. A... víš ještě něco? Víte, pohádali jsme se a určitě po tom, co jsem odešla, tak utekl i s tou Mantis. Děkuji, Dolče, zjistím to. Jasně, on si stěžoval, že paní Henryová je příšerná a že ji nenechá, aby Mantis dál znásilňovali. Co prosím? Je to tak, myslela jsem, že vám to pomůže při hledání. Vím, že to není pravda, že by to paní Henryová nikdy neudělala. Spolupracuješ s Francisem? Ne, ne, jsem s vámi vždyť. Proč bych vám to jinak všechno říkala? Poněvadž toho víš hrozně moc. Tohle tady neví pomalu ani Emily. Já za nic nemůžu. Dobře, Dolče, věřím ti. Pojď se mnou, rychle. Vítej. Je to moc pěkný byt. Je dost malej, ale musí nám to stačit. Myslím, že je výborný. Proč vlastně pořád nosíš ten závoj? Matka říkala, že doma ho nesmím sundat, kdyby přišel jakýkoliv chlap. Prostě něco na ten smysl, že se nesmím odhalit. V
podstatě do té doby, než dojde k aktu. To jsem nevěděl. Jinak je tady jeden problém. Nedá se tady zatopit, takže tady v noci bude asi pěkná zima. Mně to nevadí. Tak zkus usnout, já budu spát na zemi. Není to tady ideální. Mně to vůbec nevadí. Ale mě jo, Mantis. Cítil jsem se blbě už tehdy, když jsem tě políbil. A teď jsme tady a ty mrzneš. Tělo je nejlepší tepelný zdroj. Jak myslíš, že se zahřívají tučňáci? Myslím to vážně. Nehodlám tě do ničeho nutit. Byl jsem taky nasraný kvůli Aidenovi. Protože se tě přivlastňoval jako nějaký jeho fucking majetek. Vím, že je ti to všechno hrozně nepříjemný. A že je ti to proti srsti. S tebou mi není nic proti srsti. Co to je za hluk? Paní Henryová. Ramsay. Nesu vám příšerné zprávy. Co se děje? Víte, nový služebník Francis Renault utekl. I s vaší dcerou. Co prosím? Musím říci, že o tom ví i nová pracovnice Dolce. Jistě Dolce, ty by si nás přeci nezradila, no ne? Ne, to nikdy. To jsem moc ráda, protože myslím, že si teď velmi dobře popovídáme. Ty někam jdeš? Dobře. No tak, nepláč. Však jak to bude dál, Francisi? Kam půjdu? Nemůžu navždycky zůstat tady. Strašně mě to sere. Jak musím mít všechno vždycky naplánovaný? Kam půjdu? Kdy budu spát? S kým budu spát? Já vím. No a proto si myslím, že by bylo lepší se vrátit a přijmout osud takový, jaký je. Možná. Ale to je jenom věc názoru. Spíš věc mojí mámy. Ona mě má v hrsti. Jak s penězma, tak s mým tělem. Není úniku. Vstávej a pojď. Co, není to takhle lepší? No, jo, je. Jídlo vlastně zahání stres. Víceméně. Víš, zajímá mě jedna věc, když jsme se viděli poprvé. Jak jsi hnedka mohla vědět, že jsem to já, že jsem Francis? Moje matka je Ludmila Henryová. Informace se tam šíří opravdu rychle. To je mi jasný. Poslouchej. No, něco si vždycky sebou nosím pod oblečením. Půjč mi jednu tu desku.
budeš dělat. Uvidíš. A nekoukej. Tak můžeš. Dáš si se mnou? Ne, Mantis, přestaň. A proč? Všichni se diví, jak u nás doma vlastně dokážu přežít. Tohle je ono. Nebudeš šňupat nějaký pitomej koks. A to jako proč ne? Dej si taky a bude ti dobře. Počkej, řekni mi to na rovinu. Jseš závislá? Remzi. Scháněla se po vás paní Henryová. No jistě, šlo o něco důležitého. Představte si, že ano! Kdybyste nebyla tak líná a pitomá a zajímala se alespoň o nějaké události v tomto domě, tak byste věděla, o co jde. Prosím? Je to tak. Paní Henryová si na vás vlastně dost často stěžuje. Každopádně zanedlouho odejdu. Vážně? Se všemi těmi informacemi, co víte? Jak říkám, pitomá. Mantis už vás předběhla. Utekla. To není možné. A s ní i Francis. Vážně jste se tomu zasmála? Ne, ne. Přece bych se nemohla smát něčemu takovému. Vy jste tak falešná. Je to možné. Co po mně tedy Ludmila chtěla? Oslovujte ji laskavě paní Henryová. A chci si s vámi promluvit. No, dobrá. Nyní můžete jít rovnou se mnou. Mám tu ještě nějakou práci, víte, ohledně Dolče. Moc se jí nedaří v učení. No fajn, však co mě je do toho? Vy budete mít problémy s paní Henryovou. Mám divný pocit. Jo, já taky. No, nad čím přemýšlíš? Nad čím asi tak já můžu přemýšlet? Nad mým domem, nad mojí mámou a nad lidma, co tam zůstali. Cítím se trapně. Utekla jsem, neochránila jsem je. Koho bys tam chránila, když nikdo neuchránil tebe? Třeba Emily a její dceru. Počkej, ty to víš, že jsi tam vodila dítě. Jo, svěřila se mi. A potom jsem si jí svěřovala já, potom ona zase mě, potom zase já. A takhle to šlo dokola. Tvoje matka to neví, že ne? Tohle ne. Právě, že Emily se ke mně chová víc jako matka, než moje vlastní. A ví tvoje matka i to, že jsi závislá? Však to do mě cpala. I s Remzi. Remzi? Proč? Remzi je svým způsobem vlastně léčitelka. V těchto věcech se dost vyzná. Není sice tak dobrá jako Emily, ale moje matka v ní má větší důvěru. Cpali to do mě, abych se odreagovala, když mě navštěvovali chlapi. Mantis, proč jsi s tím něco neudělala? Tohle je trestný. Tvoji matku i Remzi by mohli zavřít. Co jsem měla dělat, Francisi? Všude jsem musela mít dozor, všude jsou kamery, všichni tě tam poslouchají, Remzi je špech. Co jsem měla dělat? Alespoň teď už jsi venku. Věř mi, že tahle konverzace mě namotivovala dost na to, abych se tam znovu vrátila a všem tam rozmlátila hubu. Ne, Mantis, je to nebezpečný. Proč se tam chceš vrátit? Protože Emily mi za to stojí. Mohlo mi to úplně lehce dojít. Emily neví, že máte klíče od jejího bytu? Lépe řečeno od jejího pokoje, Dolče. Mám tu klíče úplně od všech dveří. A co vlastně hodláte dělat? No, neboj se, udělám jen to samé, co ona udělala mně. Já jsem říkala, že nevím stoprocentně, jestli to byla Emily. Zdála se mi tak divná. Myslím, že ona s tím má něco společného, ale je to jen má teorie. Dolče, každý záchytný bod se hodí. Jsem si jistá, že jim to celé naplánovala. No, ona přeci ale nemá kam jít. Ale drahá, to už přeci není náš problém. Přijala jsem tě přeci do rodiny. Já vím, pořád. Já vím, že tomu vlastně pořád nerozumíš. Remzi mi to říkala.
Ale zlato, nebuď smutná. Přijetí do rodiny znamená absolutní věrnost. Mně. Vážně? Přesně tak. A ty jsi mi tu věrnost dokázala dokonale. No jistě, já vás nesklamu. Nikdy. Mantis! Co je? Nevracej se, prosím, zůstaň tady. Ne, já se tady nehodlám schovávat. Bůh ví, co se tam teď děje, Francisi. A proč bys to ty musela řešit? Není to tvůj problém, už jsi z toho vytrpěla dost. Tak si toho vytrpím ještě víc. Mně to za to stojí. No jo, to říkáš teď. A budu to říkat i potom. Někam tě zavřou nebo zamknou, a co pak budeš dělat, ha? Tak ještě jednou. Já se tady nehodlám schovávat. Začínám chápat, jaký to je mít starost o dítě. Jak to? Do něčeho takového se přece člověk nemůže vcítit. Můžeš se do toho vcítit, když sám jedno čekáš. Zjistila jsem to dneska ráno. Ne nadarmo s sebou pořád nosím těhotenský test. Už vypadnu. Vím jistě, že mě nechceš teď ani vidět. Mně osobně by to vadilo. Za prvý, já nejsem ty. Za druhý, miluju tě. A za třetí, půjdem tam teď všem nakopat zadky. Dobrý plán. Ale, tady se mi někdo schovává. No tak, vylez, nebo tě chytím. Dolče, kde? Je někde, kde ji nenajdete. Jak to, co se jí stalo? S paní Henryovou jsme ji odnesli. Radši. Měla jsem vám to oznámit. Dolče. A vy se divíte? To máte za to, jak jste se chovala divně. Jsem neměla kam jít. A to je jako vaše omluva? Je to proti pravidlům si sem brát děti, abyste to přesto udělala. Dobře, chápu. Je aspoň v pořádku. Nic vám říkat nesmím. Dolče, prosím. Tak se přiznejte, že jste pomáhala Francisovi a Mantis k útěku. Já jsem o ničem nevěděla. Řekla mi to jen Ramsey, že jsou pryč. Nic jsem neplánovala. Dokud se nepřiznáte, tak vám nic neřeknu. Ale nejsi ty. Ludmila a Ramsey ti dočista vymili mozek. Jsem v Ludmilině rodině. Má mě ráda. Ne, copak ty to nevidíš? Využívá tě. Zradila si Francise. Ramsey a paní Henryová mě mají rády. Ty jsi tak lehce ovlivnitelná. Hrozně lehce tě zmanipulovali, Dolče, prober se, prosím. Ne, Emily. Vy se proberte. A uvědomte si, jestli vám vlastně záleží na životě vaší dcery. Vše je splněno. Neříkala jsem ti snad, že mě nemáš rušit? Ano, já vím, omlouvám se, já jen chci říct, že jsem Emilino dítě zamkla do sklepa. No, dobrá práce, co víc ti na to mám říct? No, poslyšte. Jdi mi už z očí! Jsem tak naštvaná a ještě mě budeš otravovat! Takže to nebyla lež. Mantis opravdu zmizela, jo? Ano, a s ní Francis. Ticho, Dolče! Víte vy co? Už sem nepřijdu. Měl jsem připravený docela dost velký balík peněz, protože... No co si budem, Mantis je nenahraditelná. Nějak se to urovná. Prosím, pane Aidene, neodcházejte! A proč bych neměl odcházet? Nic mě tady nedrží. Aidene! Pane Aidene! Já ty peníze potřebuju, sakra! Ne, já vám pomůžu.
Ježiši Kriste. Dolče, Dolče, slyšíš mě? Dolče! Francisi, miluju tě. Co? Počkej. Miluju tě. Neslyšel jsi? Tahle holka mi tě vzala. Nenávidím jí! Tuhle ránu si měla schytat ty. Tohle je šílenství. Ne, vy dva jste šílený. Paní Henryová teď kvůli tobě nemá žádný peníze. Je mi to jasný. Mantis jí živila. Živila jí jejím tělem. Je to normální? Jestli ti tohle přijde normální, tak ty jsi šílená. Snad se dá mluvit alespoň s tebou. Co pak by si takhle nechala svoji matku? Cože? S tebou se nebavím, Franci. Tvoje matka ti potřebuje, Mantis. Strašně moc jí chybíš. Vždyť tě miluje. Bylo mi strašně líto. Brečela tu každý den. Jsi přeci její dítě. Já vím. Nechápu, co si o sobě jako myslíš. Nechala ses tak moc ovlivnit Francisem. Měla by se svojí mámě omluvit. Upřímně by ses jí měla omluvit, Mantis. Já vím. Taky to udělám. Cože, Mantis? Podívej se, co jsi s ní udělal, Francisi. Už odsud chtěla odejít. Bože, teď se tady má dobře. Věděla jsem, že se vrátíš. Krásně si ho obelhala. Věděla jsem, že bys beze mě nepřežila ani jeden jediný den. To je fakt. Takže jsi mi lhala. Ty se sem chtěla vrátit kvůli svojí mámě? Po tom všem, co ti udělala? Jsi normální? Udělala to nejlepší rozhodnutí, jaké mohla udělat. Na rozdíl od tebe. Víš, Francisi, tohle byla zkouška věrnosti. Celý tento pobyt. Jsi vážně chytrá, Mantis. Takže se mi všechny mé peníze vrátí. Velice si mi chyběla. Francis, utíká! No, prosím vás, mám spoustu nových pomocníků. Ty ho na zem složí velmi rychle. Nechte mě bejt. Puste mě. Já sem nepatřím. Nechte mě bejt. Sakra! Francisi. Emily. Vím, co se stalo. Všechno. Víte taky to, že mě Mantis totálně podrazila? Ona by tě nikdy nepodrazila, Francisi. Bohužel, stalo se. Poslouchej, tobě se to sice může zdát jako podraz, ale jak byste se jinak přes Ludmilu dostali? Cože? Dolče je nyní její nejvyšší poradce. Museli jste se přes ní nějak dostat. Tím, že jste ji takhle obelhali. Mantis je pořád s tebou. No, jak to vůbec víte? Protože o tomhle celém plánu jsem věděla, Francisi, celou dobu. Proč mi ho Mantis neřekla? Ví, jak jsi starostlivej. A hlavně přece jste šli do tohohle spolu a ty bys nedovolil, abyste se tady v tom domě rozdělili. To je pravda. Takže nyní to na ní musíme nechat. Ona ví, co dělá. Bože, mám tolik nových nápadů, co bys mohla dělat. Je to až k neuvěření, co všechno mě napadá. Tolik možností teď, když už jsi konečně tady. Mami. Teď víš, že tě pořád strašně moc miluju. Jsi moje máma. Vychovala si mě. Dala si mi domov a nějakou tu lásku. Ale mě už to hrozně bolí. Já vážně nevím, jak ještě dlouho to zvládnu snášet. Mami, bolí mě tělo. Bolí mě to. A ty mi chybíš. Chybí mi tvoje oběti. Chybí mi to, že mi řekneš, že mě máš ráda. Ale ne jenom proto, že ti vydělávám peníze. A vyděláváš vlastně skrz moje tělo. Ale protože jsem tvoje dcera. Jsem přece tvoje jediný dítě, sakra. Mně se tohle nelíbí. Já tě chci zpátky. A navíc jsem těhotná.
Ty jsi těhotná. Uvědomuješ si, jak dlouho jsme budovali tuhle kariéru? Mantis! Poslouchala jsi mě vůbec? A ty si prostě z ničeho nic vysadíš prášky a ještě se vychrápeš s Francisem? Jsi normální? Jsem tak šťastná a to dítě jsem chtěla. Tak to máš smůlu, protože půjdeš na potrat. Remzi? Ano? Okamžitě zjistí, kdy a kde se dá provést přerušení těhotenství. Paní Henryová, vy snad... Já? Bože ne! Mantis! Proboha, jak je to možné? K tomu stačí říct jen jedno slovo. Francis. To je příšerné. Já zjistím to, co nejdřív. Myslím, že to nemusí tak spěchat. Co tady chceš? Kdo jste? A kdo vás pustil? No, jsem policista, pokud to nevíte. A mám povolení k prohlídce, kdy chci. Aha. Tak to samozřejmě chápu. Víte, paní Henryová, porušila jste celkem dost pilonských práv. Diavole tormene, je vážně nutná ta formalita? Musím vás ujistit, že ano. Nerozumím tomu, vy si vlastně jen tak vtrhnete do našeho domu a myslíte si, že se z vás blázníme? Ano, mám tu samou otázku. A navíc, já jsem přeci policisty nevolala. Vy možná ne. To je moje dcera. Proč by to dělala? Vážně se ještě ptáš, proč? Mantis, co to děláš? Vždyť jsi podrazila Francise. Ne, podrazila jsem vás. A věřte mi, že je mi z toho hodně dobře. Ona je trošku pomatená. Vždyť ani nemáte žádné důkazy. Vždyť jsme vlastně nic neudělali. Nemáte důkazy? Tak důkazů je celá řada. Například záznamy z bezpečnostních kamer, nebo prodej drog, únos, nucení. Jaký únos? Například Emilyina dcera. S panem Tormenem už jsme ji i dovezli do nemocnice. A já jsem s paní Henryovou vůbec nespolupracovala, vůbec nemám s tím nic společného, prosím vás, věřte mi. Prosím? Ne! To byl všechno nápad tady paní Remzi. Vymyslela si to a donutila mě k tomu, nikdy jsem ji neměla přijmout. Každopádně já vás přijmout mohu na policejní oddělení. Mantis. Co se stalo? Zavolala jsem severskou policii. Byli tady tak rychle. A zatkli moji matku i Remzi. Vážně? Ano. A co se týče Dolče, tu už mám pod kontrolou já. Bože, já jsem rád. Jsi volná. Jsme volní. My všichni. Emily, konečně jsi tady. Ano, konečně. No, nebudeme to přece zadržovat, ne? Tvoje dcera je tady. Konečně ji pustili z nemocnice. Já vím, já... Však proto jsem vás žádala, abyste ji vyzvedli. Co se děje? Francisi, mě vlastně nic nezbylo. Jakmile Ludmilu a Remzi zatkli, přišla jsem o všechno, já nemám kam jít. Ano, to je něco, o čem chci s tebou také mluvit. Je to pro mě vážně těžký, ale myslela jsem, že bych vám svěřila papion do péče, aby nemusela být se mnou na ulici.
nikdo na ulici nebude. Mantis. Neměj strach, už je v pořádku. Je zdravá. Tak jsem se bála. Co bude teď? Emily, poslouchej. Chceme, abys tady žila s námi. Bože, to přece nemůžu. Ale můžeš, no tak. Papion tě přece potřebuje, jsi její máma. Budeme rodina. Francisi, já nevím. Emily, taky budeme potřebovat pomoc ještě s jedním přírůstkem. Ty... Vy... Mantis... Jo, čekáme dítě. Tak tedy budeme rodina. Je to dost riskantní. My víme. A víte co? Já tomu šanci dám. Upřímně nechápu, kde se to v tobě vlastně bere. Co myslíš? Myslím to, že pořád dokážeš v lidech vidět dobro. I po tom, co se ti stalo. Hlavně Dolče není zlá. Byla jenom zmanipulovaná mojí mámou. A už je tu? Nevím, jestli má smysl se omlouvat. Vždycky to má smysl. Ale tak však se podívejte, čeho jsem schopná. Co všechno jsem udělala? Já nevím, jestli se ti ještě vůbec dokážu podívat do očí. Totálně se mi zabodla kudlu do zad. Jo, já vím. Trápí mě to. Je vidět, že je ti to líto. Já se přesto prostě nedokážu přenést. Nejde to. Ona tě miluje. Nepovídej. Přestaň. Dolče, myslím, že vím, jak ti pomoct. Mantis, proč bys mi ještě vůbec chtěla pomáhat? Po tomhle všem. A však se podívej, vždyť ti to líto. A hlavně sama vím, jaký to je žít v manipulaci celý život. Takže? Moje matka měla kontakt na jednu moc hodnou paní. Pomohla by ti. Pomohla by ti se vyléčit. Vážně? Mhm. Dej tomu jenom šanci. Dobře. Děkuji. Je to divný, že mám strach. Vždycky se do všeho pouštím po hlavě. A teď? No tak, strach je úplně normální. Teď se nic neděje. Už je to všechno lepší. Už jsme v pořádku. A co když sem Dolče někdy přijde a ublíží ti? Co když ublíží našemu dítěti? Proč tak moc nevěříš lidem? Vychovali mě hadi. Naučili mě totální ostražitosti a... Celkově si tam prostě musíš dávat na všechno bacha. Tak to máme možná trochu stejně, když mě vychovala zmije. Takže přece jenom k sobě patříme. O tom není pochyb.